To je to ale sluší radě, co? Ani že mě to nikdy neřekl. Tobě to stejně sluší nejvíc. No proto. Jsi říkal, že máte na pánskou jízdu, ne? Máme, no. To musíš se přehánět, ne, s tou úpravou. Nikam nejdeš. Doma budeš. Hele, tak co, ten můj, on je takový nevrlej teď v práci, co? Ale vůbec jsem tě takový rošťák. Tak co? Prý v práci pěkně zlobíš. Samý chachachachichichy. A doma nic, viď? Dám čau. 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 Se máš. No, takže kdo je tam nalíbací paní? Se taky ráda seznámím. Proč se tak líčíš, prosím tě? Jdeš balit chlapi, co? Zlato, trošku mě obejme, aspoň trošku. No jo, prosím tě. Vyšla z toho, nevíš? Jo. Pojď za mnou, Zlato. No, že tak najednou. Jdu na pivo. Nikam nejdeš, doma budeš. To víš, že jo. No, to je... Ahoj, Delfínku, jak se máš? Jo, jde to. Kdo to byl? To neznáš. Takže bývalej. No, a co s ním máš? Nic, s ním neměla. No, takže jsi si spala, no. Nějaký velký ten výstřih, ne? Hele, co zkusit tohle? To ti moc sluší. Je, ahoj, čau, jak se máš? Hele, paráda. To je moje segra. A je to Nikča. Segra. Ta je pěkná, co? No. To tohle je pěkný. To je fakt pěkný. Aby ses nezbláznila. Někdo ti píše. Někdo po tobě touží. Někdo prahne po tvé společnosti, očividně. Zlato, nezlob se, já ještě tady Niky doprovodím domů, ona to má daleko a už to máš tady kousek. Tak jo? Kdo je tvoje holka? Pane Petře, dobrý den. Tak pan Petr, jako štětka. Ty už jdeš? No, vždyť je za 5:50. No, ale ty jsi chodil za 6:10. Co to je za rajcovní fotku? To zas budou lajkovat sami uchyláci. No cukrouši, nechceš mi něco říct?